Krásný, dobrý, kosmický večer všem. Já vás zvu na krátký výlet. Na výlet do místa, kde se rodí budoucnost. Doslova a do písmene. A je úžasné, že tady do té porodnice můžeme nahlédnout. Doslova a do písmene až za oponu, až do zákulisí. Žádné jiné místo na světě vám dnes nenabídne to, co vám nabízí Starbase. Na Starbase toho uvidíte neskutečně moc v Texasu, uvidíte skutečně až do kuchyně SpaceX. Ale prosím, než se pustíme naplno na prohlídku téhleté základny, než se pustíme na prohlídku nebo seznámení s programem Starship, seznámení s tím, která Elon Musk plánuje dobít Mars a otevřít vlastně brány vesmíru lidstvu, tak prosím, maličká historická exkurze. V dubnu roku 1955, za pár týdnů to bude 70 let, vydal Ian Fleming svůj třetí román o superagentu Jamesi Bondovi. A tady ten román Moonraker měl takové trošku neobvyklé zaměření. Ten hlavní hrdina byl, nebo hlavní antihrdina, samozřejmě hlavní hrdina je James Bond, hlavní antihrdina byl nesmírně bohatý padouch. Ten padouch, ten antihrdina, to neměl v hlavě v pořádku. Tenhle ten antihrdina v Moonrakeru, prosím, je trošičku rozdíl mezi knihou a filmem. Pokud znáte film, filmová adaptace je trošičku jiná, ale pokud vezmete do ruky knihu, tak je to trošičku jinak. Ten hlavní hrdina, antihrdina, měl svůj vlastní kosmický program. Tenhle ten padouch vysílal do vesmíru rakety, stavěl tam kosmické stanice. A tenhle padouch v Moonrakerovi, prosím vás, přátelé, sympatizoval s fašisty. Naštěstí je to jenom fikce, že? Která nám samozřejmě v žádném případě nehrozí. Pojďme se podívat na Starbase, jak jsem sliboval, na Starship a na Elona Muska. Na to, jak plánuje vlastně dobít Mars. Kde se to vzalo? Ten příběh je notoricky známý a nejpřesněji ho charakterizuje Muskův citát: chci zemřít na... Ta fotka se mi tam dostala nedopatřením. Chci zemřít na Marsu, ale ne při pokusu o přistání. Začalo to tak, že Elon Musk v 90. letech vydělal nemalé finanční prostředky, desítky, stovky milionů dolarů svými podnikatelskými nápady. To zase vizionář on byl vždycky. Tah na bránku měl vždycky. Že se nám to v poslední době trošičku hodně kazí, je druhá věc. To nechme stranou. Pojďme se prosím věnovat opravdu jenom té technice, technologickým záležitostem a těm vizím, které nás mají šanci posunout vpřed. Vydělal nemalé peníze. A on vždycky uvažoval, jak se říká, out of box, mimo ty běžná pravidla, mimo tu běžnou schránku, trošku neortodoxně. A jeho snem se stalo inspirovat mladé, aby nechodili studovat různé humanitní obory, jednoduché školy, kde vám dají titul za nic, ale něco technického, jako VUT a takové věci. Prostě matematika, fyzika, přírodní vědy a přemýšlet, jak mládež inspirovat. A rozhodl se, že několik desítek milionů dolarů investuje do výroby soukromého skleníku na Marsu. Chtěl na Mars poslat skleník. Ten skleník by tam přistál jako automatická sonda, nabrala by tahle ta sonda místní marsovskou horninu, nahrabala by ji, dala by do toho skleníku a robot by tam zasadil nějaký špenátek, salátek, řeřichu, něco takového. Cílem bylo, aby pak bylo možné v přímém přenosu pomocí webových kamer sledovat, jak v té marsovské hornině ta řeřicha či salátek roste a zároveň, aby děti každého věku, já bych sázel taky, si doma udělali truhlík, zasadili salát a řeřichu a sledovali, nakolik se daří Muskově řeřiše na Marsu a nakolik se daří té jejich domácí. Prostě dlouhodobě přitáhnout pozornost mladých, především mladých, k vědě, technice, matematice, fyzice, astronomii a podobným oborům. Elon Musk na ten projekt vyčlenil 30 až 40 milionů dolarů a pustil se do stavby s vervou a houževnatostí sobě vlastní, leč zjistil záhy, že peníze na robota sice má, ale průšvih se jmenuje kosmická raketa.
Kosmická raketa, která by byla schopná ten skleník jenom vyslat na oběžnou dráhu, ne k Marsu, jenom na dráhu kolem Země, by vyšla na 300 až 400 milionů dolarů. Tenkrát před nějakými 30 lety, 25 lety. On se zhrozil, že je to jenom drožka, je to jenom taxislužba, je to jenom dopravní systém. Co je na tom tak drahého? Neortodoxní Musk uvažoval neortodoxně, vydal se do Moskvy, do Ruska a chtěl koupit nějakou ruskou raketu, nějakou ideálně vyřazenou balistickou raketu. Víte, ono v těch 90. letech, když se podíváte do historie, Rusové je prodávali ve velkém. Ve velkém, protože pro ně to byl zdroj peněz. Jenomže i ta vyřazená balistická raketa, která se mohla stát základem kosmické, Muskovi přišla příliš drahá. A legenda praví, že když letěli Musk a jeho přátelé letadlem z Moskvy do New Yorku, tak Musk celou dobu mlčel a něco si ťukal do svého notebooku. A když přistávali, tak se otočil ke svým přátelům a řekl to, co vy všichni tušíte, my si tu raketu postavíme sami. Blázen. Nikdo nic takového neudělal v historii. A pak se začal Musk zajímat o kosmické programy a zjistil, že NASA vlastně nemá program letu člověka na Měsíc v té době, že nemá program vůbec letu člověka na Mars a zděsil se, co to je za kosmickou agenturu, nejbohatší země světa. V březnu roku 2002 založil firmu Space Exploration, SpaceX, a měl velký oči. Chtěl prostě během 2 let vyvinout nejprve malou raketu Falcon 1, potom největší rakety, které by létaly na Mars. Chtěl mít desítky startů za rok a tak dále. Nabil si nos, mockrát si nabil nos. Nebudem to teďka rozebírat. Vybuchovaly mu motory raketové na rampě. Měl tam spoustu havárií. 1., 2., 3. raketa Falcon 1 havarovaly. A Musk tenkrát říkal, že dá peníze na 3 starty a jestli to do 3. start se nepovede dostat na oběžnou dráhu, sklopí uši a odchází z kosmonautiky, protože prostě je to nad jeho síly. Naštěstí změnil názor, jako mnohokrát v životě, on je zase velice tvárný v tomhletom, a zaplatil ještě 4. raketu. A ten 4. Falcon 1, v době, kdy měl v šuplíku svého pracovního stolu výpovědi pro všechny členy týmu SpaceX, vítězoslavně dosáhl. Pak letěl ještě 2. Falcon 1 a na tu raketu najednou byly desítky objednávek. Ta malá, jednoduchá, levná, spolehlivá raketa chyběla. A Musk udělal to, co by žádný obchodník neudělal, co by udělal pouze vizionář jeho kalibru. Všechny ty objednávky hodil ze stolu a projekt Falcon 1, který měl potenciál být komerčně velmi úspěšným, zrušil. Měl desítky objednávek, ale po 5. startu řekl, že ani 6. vyrobenou raketu nevypustí. Konec. Proč? Protože to pro něho bylo zdržení na té cestě na Mars. Nezajímalo ho cokoliv menšího, nezajímal ho biznis, jeho zajímala cesta na Mars. Pustil se do výroby větších raket, nebo v té době už probíhal vývoj Falconu 5, ten taky nakonec zrušil, a Falconu 9, který se stal legendou mezi raketami. Poprvé letěl v červnu roku 2010 a hned na poprvé letěl úspěšně. Stal se jednou z nejpoužívanějších raket na světě. Jednou z nejpoužívanějších? Během několika let, prosím, se dostal na 3. místo, na bronzový stupínek mezi nejpoužívanějšími raketami na světě. Teď v lednu vytlačil, na prvních 3 místech měli Rusové raketu R-7, čili Sojuz, Molnia, Vostok, Voschod, všechny verze. Na 2. místě Proton a na 3. místě byl Kosmos M, který Elon Musk teď v lednu vytlačil a už útočí na stříbrnou příčku. V loňském roce letěl Falcon 9 132krát. Více než polovina startů do vesmíru z planety Země v loňském roce připadala na legendární Falcon 9. A bylo to možné díky tomu, že tu raketu naučil přistávat. Zase Muskovi nešlo do hlavy, proč se rakety musí zahlázovat po jednom jediném použití, proč se nemůžou vracet. A pustil se do vývoje technologie potřebné pro přistání. Vůbec to nebylo jednoduché. Sám Musk uváděl, jenom zase odbočím na vteřinku, on to přistání Falconu 9, respektive 1. stupně, přirovnává k tomu, jako kdybyste se v hurikánu pokoušeli na špičce prstu vybalancovat gumové koště. A sám Musk uvádí, abych nestratil myšlenku,
že zatímco vývoj rakety Falcon 9, to znamená to, aby něco dostalo na oběžnou dráhu, stálo přes $300 milionů, tak to, aby se Falcon 9 naučil přistávat zpátky na Zemi, stálo přes miliardu. Nahoru 300 milionů, dolů miliarda. Tohle bylo mnohem těžší, ale brutálně se mu to vyplácí. První raketa je prodělečná. Druhý start jde teprve na nulu, protože ta raketa má samozřejmě nižší nosnost a tak dále. Nebudu tady rozebírat ekonomická čísla, to bylo nadlouho a bylo by to zajímavé, ale nadlouho. Ale od třetího startu v podstatě ta raketa vydělává, protože jste ji nezahodili, zákazníci platí. Rekordman ve flotile SpaceX má za sebou 26 startů. Neskutečný. Jenom zase maličký, úplně na pár vteřin historické okénko. Od začátku kosmonautiky se všechny kosmické agentury a firmy snažili právě tomu opakovanému používání raket věnovat. Nikdy to nikdo nedotáhl do vítězného konce. Tady vidíte několik náhodně vybraných ilustrací z různé éry. Všichni to zkoušeli a všichni si na tom vylámali zuby, anebo od toho upustili, že to bylo jednodušší tu raketu zahazovat a pro každý let vyrábět novou. Jenom Muskova zarputilost dokázala, že je to možné. No a pak přišel Falcon 9. Něco neskutečného. Vezmete 3 Falcony 9, spojíte je izolepou, lidově řečeno, a máte obří raketu. Největší raketu ve své době. Únor 2018. Raketa, kterou soukromník zaplatil ze svých soukromých peněz, ze své soukromé kapsy, se stala nejsilnější kosmickou raketou v té době v 21. století. Žádná americká raketa v té době nebyla silnější, žádná čínská, žádná ruská, nic. Raketa, kterou si soukromník postavil ze své kapsy. Falcon Heavy. No a když boční pomocné bloky Falconu Heavy přistávaly, tak to bylo jak z nějakého sci-fi filmu z kdo ví kterého století. Sám Musk prohlásil, že tohle je jedna z těch nejepičtějších věcí, jaké kdy v životě viděl. No a Muskovi se ten biznis velmi dobře rozjel. Zase ekonomická čísla nechme stranou. To absolutně přesahuje možnosti toho dnešního setkání, toho dnešního vyprávění. Každopádně pro Falcony 9 měl 3 startovací rampy. Komplex na mysu Canaveral, který je uprostřed vojenské základny a ten slouží primárně k vojenským a vládním misím. Pro armádu, pro vojáky družice systému GPS, čili družice Navstar a tak dále. Pro civilisty má o pár kilometrů severněji v Kennedyho kosmickém středisku rampu 39A. Legendární rampu, odkud létaly všechny pilotované mise na Měsíc, odkud létaly 2/3 raketoplánů. Tuhle si pronajal, odtud létá Falcon Heavy, Falcon 9 třeba s posádkami, s výpravami k Mezinárodní kosmické stanice a dalšími. Ještě jednu rampu má na základně Vandenberg v Kalifornii. Západní pobřeží, lety na polární dráhu. Opět primárně pro vojáky, ale částečně i pro civilisty. Chyběla mu jedna rampa. Rampa pro komerční náklady, pro komerční mise. Ty jeho levné rakety byly velice úspěšné. Začali si je nakupovat zákazníci z Asie. Americké komerční firmy, evropské státní organizace. Jenomže byl vždycky problém. Všechny ty 3 předchozí byly v podstatě na federálním území Spojených států. Canaveral a Vandenberg jsou samozřejmě dokonce vojenské základny, to znamená, tam jsou přísná pravidla pro pohyb osob. A tam byl strašný problém, Musk na to pak vzpomínal, že jenom když bylo potřeba zavolat si opraváře toalet na tu vojenskou základnu, což by udělal každý běžný opravář toalet, kterého potkáte v Americe na ulici, tak oni potřebovali opraváře toalet s certifikátem od armády. No a ten si samozřejmě neřekl těch běžných $20 na hodinu, ale měl sazbu třeba $200 nebo $400 na hodinu. A to byl problém i se zákazníky. Zákazníci chtěli doprovodit svoji družici, jenomže byl problém vyřídit povolení prostě pro zákazníka. Teď se podívejte, prosím, tady z Brna vyrábí tady firmy malé družice CubeSaty, které lítají na Falconech 9, kdy těch družic na těch sdílených misích letí třeba 120, 150. Představte si, že by každý tým, ne každý jedinec, protože za tou družicí vždycky je tým, se přišel rozloučit s tou družicí a přišel by si ji pohladit, lidově řečeno v uvozovkách. Vždyť na takovou misi byste potřebovali 1000 povolení.
vyřizovat to, papírovat to. A tak se hledalo, kde by mohla vzniknout komerční rampa. Jo, nakonec se to vyřešilo, stejně tyhle komerční myslíte z těch 3 předchozích ramp, ale ta příprava družic se děje úplně mimo areál toho kosmodromu. Hledala se komerční rampa, 4. rampa pro Falcony 9, zase vynechám proces hledání, byla ve hře různá místa a nakonec padla volba na Brownsville. Brownsville je neskutečný zapadákov. Je to konec světa, doslova do písmene. Tam nic pořádného není. Do historie toto místo vešlo tím, že se tam v roce 1865 odehrály poslední bitvy americké občanské války. Ale to je asi tak všechno. Jinak tam jsou loděnice, kde se dělá taková ta kvalifikovaná práce odborná, kde se autogenem rozřezávají velké ocelové konstrukce typu ropné plošiny nebo letadlové lodě vysloužilé a podobně. Jinak je to až konec světa. No ale zase je to dokonalé místo na stavbu kosmodromu, kde to nikomu nevadí, nepřekáží. Máte tam v podstatě zelenou louku. Jen se zeptám, je tady nějaký ukazovátko laserový, nebo jsme na to zapomněli? Já bych nerad šahl do systému. Tohle byl původní plán. Jo, pardon. Klidně. Tak to dáme bez ukazovátka. Nevadí. Děkuju. Nahoře vidíte silnici, to je silnice číslo 4, to je animace někdy z roku 2012, kdy bylo rozhodnuto, že tady bude stát ten kosmodrom. Je to silnice číslo 4, která vede až k moři, až na pláž Boca Chica. A to je, přátelé, právě ta obrovská výhoda, kterou jsem tady naznačil na začátku. V Texasu je zákon, že veřejné pláže musí zůstat veřejně přístupné. Ono to v tom zákoně implicitně není uvedeno, ale musí zůstat veřejně přístupné, i kdybyste si tam postavili kosmodrom na té pláži. To znamená, pokud Elon Musk měl plán postavit tam kosmodrom, tak ta silnice, která vede napříč kosmodromem, je veřejně přístupná. A on ji může uzavřít jenom na pár desítek hodin za rok. Ještě se k tomu vrátíme. V září roku 2014 Elon Musk vzal do ruky lopatu a začal kopat. Bylo to slavnostní položení základního kamene nového kosmodromu. Všimněte si toho plakátu vpravo nahoře. Startovací rampa v jižním Texasu a obrázek Falconu 9. Jestli blafoval, nebo už tenkrát tušil, že z toho udělá základnu pro lety na Mars, těžko říct. Ať posoudí historikové, ať posoudí někdo jiný. V roce 2014 se tady začalo stavět. Začala se připravovat půda. Proč tam bylo volno? Proč tam byly bažiny? Mraky komárů, do dneška tam jsou mraky komárů, prosím, vím, o čem mluvím. Nepříznivé podmínky prostě, kdyby tam byly příznivé, tak tam jsou dávno hotely, kasína, vily a podobně. Příšerný podnebí. Přeskočím teďka celou tu genezi. Zhruba někdy od roku 2005 se na půdě společnosti SpaceX organizovala takzvaná Mars, nebo skupina Mars. Parta techniků a inženýrů, kteří se jednou týdně, kdo mohl, scházeli a diskutovali různé technické problémy, různé otázky letu na Mars. Jak by ty rakety měly vypadat? Jak budou vypadat marsovská města? Jak to tam bude fungovat? Etické otázky, právní otázky. Prostě probírali takové ty, dalo by se říct, buď akademické nebo pivní řeči, nazvěme to, jak chceme. Ale začali formovat vlastně tu výpravu na Mars. Někdy v roce 2012-2011 SpaceX přiznala, že vyvíjí raketu Mars Colonial Transporter. Nikdy nezveřejnila žádnou fotografii nebo animaci, takže jenom můžeme spekulovat, jak mohla vypadat. Měl to být kolos, měl to být šílený kolos. Výška 180 metrů, průměr 15 metrů, pak se měly ty první stupně spojovat do 3 různých, podobně jako u Falconu Heavy. Prostě neskutečný kolos. Zase s dovolením, protože bychom tady byli do půlnoci do rána, kdybych řekl všechno, celou tu genezi. Přeskočme, prosím, tu genezi. Přeskočme tu genezi, takhle to začalo a postupně se brousilo. Měnil se tepelný štít, podoba tepelného štítu. Měly se použité pohonné látky, počty motorů, výška rakety, velikost rakety, rozměry, koncepce a tak dále. A nakonec vznikl Starship. Starship, i ten se proměňuje, prosím.
i ten se průběžně mění, upravuje nejenom na základě zkušeností s minulými haváriemi, ale i na základě zkušeností na základě nových technologií, které rozšiřují jeho kapacitu, rozšiřují jeho nosnost a tak dále. Velice stručně, skládá se ze dvou částí. Spodní booster, nosič, někdy též po staru označovaný Super Heavy, názvy, názvosloví, terminologie. Tady trošku problém, že SpaceX strašně ráda přejmenovává svoje produkty. A je v tom pak trošičku chaos, přečíslovává. Už se stalo, že třeba některé věci měly 2 stejná výrobní čísla. Týká se to, prosím, třeba i těch Starshipů a tak dále. Nebudeme rozebírat. Spodní část budeme pro naše potřeby označovat jako booster. To je kolos. Výška 71 metrů, průměr 9 metrů. Hmotnost prázdná zhruba 200 tun, kus od kusu, to lítá plus minus pár desítek tun, podle toho, co tam zrovna přidají nebo uberou. Kapalný kyslík, kapalný metan, pohonné látky, těch stavějí 3300 tun a 33 motorů Raptor. Když se podíváme pod sukínku, tady je 33 motorů, 3 ve středu, pak je středový, čili to je takzvaný vnitřní kruh, pak je tam střední kruh, těch je 10 okolo a kolem dokola máte ještě vnější kruh 20 motorů. Těch 20 není na klápěcích, ty pracují jak mají, jenom ta trojice uprostřed a 10 kolem ní, tak ty jsou na klápěcí, ty můžou řídit tu raketu. Druhý stupeň, který je zároveň kosmickou lodí, má název Ship. Někdy Starship, ale ono Starship je, aby se nám to babylonsky nepletlo, tak je lepší jako Starship označovat celý komplex. Druhý stupeň Ship, výška dnes 51 metrů, poroste. Jsou plány, že bude mít výšku až 70 metrů. To je budoucnost. Průměr zase 9 metrů, stejné pohonné látky, 6 motorů Raptor, 3 vnější, které mají rozšířenou trysku pro zlepšenou práci ve váku. Do budoucna jich tam bude okolo 6 těch velkých. Jsou to úplně stejné motory, jenom mají zvětšenou trysku a uprostřed jsou 3 řiditelné, klasické Raptory stejné jako v tom prvním stupni. Celý komplex Starship, dvoustupňová raketa, výška 123 metrů, hmotnost při startu 5300 tun. Tabulka, která se věnuje, kterou loni zveřejnil Elon Musk, růstu Starshipu. Kdy bude růst počet motorů ve druhém stupni, bude se prodlužovat velikost prvního stupně, bude se zvyšovat kapacita druhého. Pro nás je podstatné, zase u téhle tabulky bychom mohli být celý den. Ne. Náklad na oběžnou dráhu. U Starshipu druhé generace přes 100 tun, u třetí generace 200 tun. Pozor, s jednou podmínkou, že oba 2 stupně zachráníte. Kdybyste se rozhodli oba 2 stupně zahodit, odbočím na vteřinku, celá ta sestava stojí 90 milionů dolarů. Je to hodně nebo málo? Vzpomeňte si, co jsem říkal úplně na začátku. Když Elon Musk hledal před čtvrtstoletím raketu pro vynesení sondy na Mars, která byla mnohem menší než Starship, tak se ta cena pohybovala v částce 300 až 400 milionů. 90 milionů je za hubičku. Tolik si účtovalo třeba Rusko za sedadlo v lodi Sojuz, když Amerika neměla své kosmické lodě, ale za jedno sedadlo v lodi Sojuz pro americké astronauty. Tím neříkám, že je Rusko drahé, prosím, takhle bych mohl dávat jiné příklady i odjinud. Kosmonautika je drahá, těch 90 milionů je za hubičku. Vraťme se zpátky, když tu raketu použijete jenom jednou a zahodíte ji i za těch 90 milionů, tak je to levné, v úvozovkách, prosím, nedívejte se na to stavem naší kapsy a naší peněženky, ale vynesete na oběžnou dráhu přes 400 tun. Neskutečný. Dlouhé roky se tam nic nedělo, jak jsem říkal, první roky se především zpevňovala půda, aby se tam dalo něco postavit. V roce 2018 tam začala něco stavět. Všichni pozorovatelé si mysleli, hele, staví vodní nádrž, protože do dneška je na Starbase problém s pitnou vodou, problém s kanalizací a tak dále. No jo, jenže ta vodní nádrž, která se tam v roce 2018 začala stavět, za chvíli dostala podvozek, špičku a raketový motor. A všichni pochopili, že tam staví něco úplně jiného. Ta špička pak při jedné bouři byla smetena. Elon Musk rozhodl, že už se to nebude opravovat. A tak tahle ta vodní nádrž, jako Starhopper, létala bez té špičky. Tak nevzhledný Starhopper létal v roce 2019 a vlastně byl to jakýsi pradědeček těch dnešních Starshipů.
Jako první prověřil různé technologie, včetně startu, přistání, motorů Raptor a dalších. Do dneška tam ten Starship je napůl z pietních důvodů, protože je to opravdu ten základ, na kterém se pak staví všechno ostatní, a napůl z praktických důvodů. Slouží jako vodní nádrž. Co je na Starshipu, na tom systému tak výjimečného? Proč to není jenom obyčejná velká raketa? Za prvé, celý ten systém, první i druhý stupeň, do posledního šroubku jsou opakovaně použitelné. Nezahodíte vůbec nic. I u toho Falconu 9 legendárního, který dneska je tak úspěšný, zahazujete druhý stupeň. Tady Elon Musk jde do systému dopravní letadlo. Přistaneš, natankuješ a letíš znovu. Návrat přímo na rampu. Žádná plošina na moři, žádná nějaká jiná plošina, žádný, dokonce ani podvozek. Abyste ho nemuseli táhnout sebou nahoru dolů, protože to je mrtvá váha, kterou zbytečně vozíte. Navíc je to mechanická součástka a každý technik vám řekne, že co se hejbe, to se může pokazit, že? Takže návrat je na rampu do něčeho neskutečného. Ta raketa se v podstatě chytá za letu do ramen mechanické Godzily, takzvané mechazily. Když s tím Elon Musk přišel na poradu konstruktéru a říká, že dávají pryč podvozek, že raketu budou chytat za letu, tak na něho mlčky jenom koukali, jestli se nezbláznil. Tady vidíte detail té mechazily, mechanické Godzily. Něco, co si nikdo nikdy netroufl. Tisíce Starshipů budeme mít. Loni v lednu Elon Musk prohlásil, že pokud chce splnit ten svůj sen nebo cíl dobít Mars, že se bude stavět nejméně 100 Starshipů za rok. Ale jeho ultimátní cíl je 300. Každý den, kromě neděle, jedna kosmická loď o výšce 150 metrů. Šílený. Kromě té neděle, i v neděli Musk odpočívá po své práci. Tankování na oběžné dráze. Nahoru vyletíte v podstatě jenom s tím nákladem, ale některé Starshipy tam použijete, odložíte jako kosmické benzínky. Přivezete tam 200 tun paliva, 200 tun paliva, 200 tun paliva. Test toho při tankování se bude odehrávat už letos v létě. To bude nesmírně zajímavá mise, kdy se letos v létě spojí dva Starshipy, ale k tomu se ještě dostaneme. A na oběžné dráze budete mít najednou tisíce, desítky tisíc tun paliva. Poletíte, lidově řečeno, okolo. Chcete letět na Měsíc nebo na Mars, zastavíte se u Muskovy benzínky, řeknete plnou prosím a letíte dál. To je sen každého inženýra mít na oběžné dráze neobezené zásoby energie. Kapalný kyslík, kapalný metan, na rozdíl od jiných látek, poměrně jednoduše vyrobíte na Marsu z místní atmosféry. Je to energeticky náročné, ale máte-li čas a energii, to znamená třeba sluneční baterie, a roky času, tak si tu raketu na místě naplníte. A protože Mars má řidší atmosféru a zhruba třetinovou gravitaci ve srovnání se Zemí, tak když chcete letět ze Země na Mars, tak potřebujete udělit té raketě druhou kosmickou rychlost. Ship vyletí na oběžnou dráhu, první kosmická rychlost, 7,8 km za sekundu, dotankuje v Muskové benzince a letí na Mars, přistane. Když letíte v opačném gardu, tak ta druhá kosmická rychlost z Marsu na Zemi je jenom 5 km za sekundu. Jinými slovy, Ship to zvládne bez startovací rampy a bez toho boostru, bez toho prvního stupně. Takže vy vlastně s tím, s čím přiletíte na Mars, se můžete bez problému, když dotankujete na Marsu, vrátit zpátky. Starship má být kosmickým Ferdou mravencem, má umět spoustu věcí, vozit posádku, být to tanker, vozit náklad, přistávat na Měsíci jako lunární modul, nebo se vydávat k Marsu do hlubin vesmíru. Takhle má vynášet rozměrná tělesa o průměru až 9 metrů. Když jsme tady měli toho Bonda a Padoucha, tak s dovolením těžko říct, kde Musk čerpá inspiraci. Bondovka žiješ jenom 2krát, že? Družce Starlink. O těch už jsem taky mluvil na různých přednáškách dlouho. To je Muskova továrna na peníze. Systém Starlink, jestli se mu povede dotáhnout do vítězného konce, tak tenhle ten systém bude na konci tohoto desetiletí bude generovat zisk, ne obrat. Zisk 30 až 50 miliard dolarů ročně. Šílený částky. Nebudu tady rozebírat, co a jak. Dnes vynáší Starlinky
buď té první generace po 60 kusech, po 20 kusech druhé generace. Starlinky třetí generace, které bude vynášet Starship, budou výrazně kapacitnější. A tyhle ty Starlinky, jedna družice bude mít stejnou kapacitu jako celá dávka z Falconu 9. To znamená, bude-li vynášet a má vynášet 40 kusů Starlinků při jednom startu, tak vlastně vynese komunikační kapacitu odpovídající 40 startům Falconu 9. Zanedlouho už dneska zkouší ve spolupráci s různými telekomunikačními operátory zkouší přímé vysílání nebo přímé telefonování z mobilu, který má každý z nás v kapse, přes družici. A teď si představte, a jde to. A teď si představte, až v další, nebo přes příští generaci mobilu, tam budeme mít čip, který to bude dovolovat a umožňovat. Budeme mít přístup k internetu úplně všude, nebudou vůbec hluchá místa a tak dále. No jak jsem říkal, Starship se má použít jako lunární modul. Do souboje o zakázku NASA před 5 lety šly 3 návrhy, firma Blue Origin, firma Dynetics a SpaceX s upraveným Starshipem. To je zase další ta Muskova v uvozovkách genialita. Všimněte si, první, druhý stupeň Starshipu stejné motory, stejné palivo. Proč dělat dvojitou infrastrukturu? Jednou vyvinu jeden kvalitní motor, použiju ho na oba 2 stupně. Jak jsem říkal, kosmický Ferdinand Mravenec, jednou vyvinete Starship, jednou vyvinete ship, tak proč vyvíjet nějakou novou družici nebo něco jiného? Prostě to upravte jenom. Základ máte. Když si srovnáte lunární Starship s těmi konkurenty, tak Musk uvažuje úplně jinak. Jestli on si tím něco nekompenzuje, že? Když v roce 2021 podepisoval kontrakt s NASA 2020, sliboval, že 23 provede bezpilotní přistání na Měsíci a 24, že loni vysadí astronauty na Měsíci, má trošičku skluz. Teď to je tak na 27 astronauti a uvidíme, co se bude v nové americké administrativě dít, protože samozřejmě dojde k velkému přehodnocování celého kosmického programu, protože cílem novým americké kosmonautiky by měl být Mars, takže uvidíme, jestli zastávka na Měsíci bude nebo ne. Zajímavé je, že staronový prezident Donald Trump vlastně sám osobně ve svém minulém funkčním období návrat člověka na Měsíc vyhlásil. Takže bude zajímavé sledovat, zdali ho zachová. Musk tvrdí, že Měsíc je zbytečná zastávka na cestě na Mars, takže zdali zachová tuhletu zbytečnou zastávku, anebo dá na Muskova slova a poletí se rovnou na Mars. Jenom taková, kdo si spočítal, že Starship a americké letectvo už o tom uvažuje a zadalo kontrakt SpaceX, by měl být levnější na dopravu nákladů na Zemi, než běžně používaná dopravní letadla. Že ten systém i díky té rychlosti, vezměte si, když letíte z jedné strany planety na druhou, tak buď to letadlo se šplhá 12-14 hodin, anebo to dáte za 40 minut. Takže ho otočíte 6krát ten Starship. Upravená nákladní verze může převážet stovky tun nákladu z bodu A do bodu B. A letová hodina vás vyjde levněji, než letová hodina dnes běžně používaných letadel. A tak se není čemu divit, že Musk tvrdí, že Starship jednoho dne mohl nahradit leteckou dopravu. Vezměte si, jakákoliv 2 místa na Zemi, bod A, bod B, spojí za 40 minut. Za 40 minut neprojedete Brno. Co si bude vykládat, že? A nebo za 40 minut se odtud dostanete do Miami, do Sydney, do Los Angeles, kam budete potřebovat. Volba je jasná, že? Starbase. Když si o základně Starbase Elon Musk prohlásil, že první člověk, který se projde po jiné planetě, jednou odstartuje z tohoto místa. Jak jsem říkal, Starbase je na samých hranicích Mexika a Texasu, čili Spojených států. Pod tou šipkou, tam je Boca Chica, tam je vlastně startovací rampa, pod tou šipkou, když půjdete trošku dolů, se klikatí říčka Rio Grande. Já jsem osobně na Starbase byl, protože to místo je fascinující a věřím, že i vás to inspiruje k letošní třeba letní dovolené. Já jsem tam sám zavítal 5krát. Hned si ukážeme proč. Nahoře v kroužku jednička, moje první návštěva, rok 2016. Jeli jsme s rodinou, jeli jsme na výlet po Spojených státech.
Byla to malá zajížďka, jenom 1,5 dne, tak jsme se tam jeli podívat. Protože tenkrát jsem věděl už, že Musk tam začíná stavět. Že Musk tam něco začíná stavět, ale brali jsme to jako běžný kosmodrom. Kdybych to byl býval věděl, kdybych věděl to, co vím dneska, fotil jsem úplně jinak. Udělali jsme si pár fotek toho, že tam nic není. Tam nebyli turisté, tam bylo pár rybářů na pobřeží, měli klid. Takhle to tam vypadalo, prosím. Takhle to tam vypadalo. Dnes tam stojí Starshipy. A ještě jeden snímek z roku 2016. Nic, nikde nic. Přibližně stejné místo, s přesností na pár metrů. A jenom se posuneme, prosím vás, do roku 2023, třetí návštěva. A už tam stojí Starship, a už tam stojí rampy, a už tam stojí všechno ostatní. No ale první návštěva to byla opravdu jenom na zelené louce, nic. Tohle je třetí návštěva, s dovolením se vynechal druhou. Druhou návštěvu, na tu bychom lidově řečeno nejradši zapomněli. Podzim roku 2022. Vydali jsme se z Floridy do Texasu. Bratru, je to přes 30 hodin čisté jízdy, bez přestávek v automobilu, takže tak 2,5 dne poměrně svižné jízdy napříč Amerikou. Jeli jsme 2,5 dne a už u Houstonu se nám začalo neskutečně kazit počasí. Takže jsme se přiblížili ke Starbase, dojeli jsme tam a zjistili jsme, že silnice je zaplavena. No a tak to naším autem z půjčovny, když jsme za 3,5 dne měli letět z Floridy, tak jsem si do té vody netroufl. Takže jsme se tady otočili, kousíček od té základny, kousíček od těch raket a jeli jsme těch 30 hodin zpátky. Jo? Já jsem si strašně vzpomněl na ten legendární film, na to Marečku, podejte mi pero, z Kojčic u Pejřimova. Dvojka, tak s Pánem Bohem. Jo? Takže takové to tenkrát bylo. Pro vaši představu, tohle je jedna z míst, který jsme vyfotili, kdyby tam nebylo ten marast a ta slota, tak jsme ty Starshipy viděli. My jsme jeli ještě dál za tu značku. Já jsem se potom díval do Google Maps a skončili jsme asi 880 metrů od těch Starshipů. Ale neviděli jsme nic. To bylo fiasko. Na podzim 2023 jsme si to ale vynahradili. My jsme ještě chytli na podzim 23, letěli jsme taky se podívat na start z Floridy, ale tentokrát jsme začali v Texasu a tentokrát jsme chytli fantastický počasí a Starship na rampě a ještě velmi otevřenou dobu. Prosím, pokud se rozhodujete, jestli máte na Starbase jet nebo ne, tak ta základna se postupně uzavírá. A je toho tam strašně moc vidět, bez jakýkoliv diskuze, ale je toho tam vidět čím dál tím méně. My jsme měli to štěstí, že jsme tam byli ještě v době, kdy se k těm Starshipům dalo přijít až úplně k ním. Ne, že by teďka to nešlo, ale musí mít trošičku štěstíčka. Ta cesta, kterou tam vidíte vpravo, vlevo nesmíte dovnitř, tam vidíte private property, soukromý majetek, to je v Texasu posvátný, tam nemusíte mít bránu. Všichni ví, že tam nemají lézt. Jakmile tam máte napsaný soukromý majetek, jste v Texasu, tam se střílí. Rovně k té raketě se dal dojít. Mohli jste spočítat každý šroubek, každou destičku tepelné ochrany. Podívejte se na to. Vlevo Muskova raketa, vpravo můj syn. Jsme na veřejném prostranství. Takhle se k té raketě letový hardware dalo k tomu přiblížit. Tohle nikde jinde na světě nezažijete. Pohled na letový hardware. Ship číslo 20, který teda už nepoletěl, je to jeden z prototypů. Vlevo ten Starship, teď nevím, kolikatka to byla, jestli 28, ten letěl potom. Takhle se k tomu dalo přiblížit. Když jste se tam podívali přes ten plot, tam ležely kusy Starshipů. Do dneška tam leží. U popelnic křídlo. To fakt chcete vyhodit, my si to vezmeme. Tady máte kusy motorových sekcí. Tady vpravo je kousíček veřejné silnice, cedulka soukromý majetek, letový hardware, nešahejte na to. A takhle kdybych to neviděl, tak nevěřím. Když jste se podívali přes plot, tady vidíte prostě různý kusy, které se daly identifikovat jako potrubí vedoucí skrz nádrže. No já jsem si neodpustil tohleto, jo, protože to je něco neskutečného, co tady můžete vidět. Kam se podíváte, tam leží kus Starshipu.
No a jsou tam taky 3 megabaye, 3 hangáry, které mají často, bohužel tam už instalovali v poslední době rolety, což není úplně optimální pro nás zvědavce, ale dokud tam nebyly rolety, tak jste viděli vevnitř, jak staví ty šipy, jak staví ty boostry. Neskutečný zážitek. No a když jste se posunuli kousek dál o 3 kilometry blíž k pobřeží, tak tam při té naší vlastně 3. návštěvě jeden Starship na rampě byl. Všimněte si, tady vpravo já nemám ukazovátko, ale celá ta rampa je na takovém betonovém soklíku, asi 1,5 m vysokém, právě kvůli těm četným záplavám. Pak je to vlastně vyvýšené, aby voda byla v případě, že přijde veliká, protože tam přichází velice často, je to u Amerického zálivu, dříve Mexického zálivu, tak aby celá ta rampa byla vlastně na 1,5 m vysokém soklu. No a když jsme tam takhle procházeli a prolezali to, tam najdete různé věci. Třeba jsme se tam seznámili s pánem a on nám začal ukazovat, protože to bylo vlastně mezi prvním a druhým startem, tohle byl Starship na druhý let, a on nám začal ukazovat, že má destičky z toho prvního letu. Tak jsme si je prohlídli, prozkoumali, večer se nám to na hotelu rozleželo, tady jsme se vyfotili právě destička z prvního letu a nahoře vlastně Ship 25, první let letěl 24. Večer se nám to na hotelu rozleželo a já říkám, hele, byl jsem se synem, co kdybychom zkusili, jestli by nám nějakou neprodal. Tak jsme tam šli druhý den a zeptali jsme se, nebyli by na prodej? On říká, jasně. A vytáhl krabici, jak sběratel minerálů, jakou jste chtěli velikost, rozměr a tak dále. Takže máme suvenýr, jaký se hned tak nevidí, jenom pro zajímavost. Tohle to je destička přibližně velikostí té naší, z toho Starshipu 24, on je to přeložené v češtině, že hvězdná loď, ale rozumíme si. A tahle ta destička se prodává, pokud byste si ji chtěli koupit, za bratru přes 8 000 korun. My jsme ji koupili trošičku levněji, protože to znáte, to je jak v Kolumbii. Pasta z koky v Kolumbii je taky levnější, že, než v Česku. Takže destičky tam, kde to vyplavuje pláž ve velkým, jsou samozřejmě levnější. My jsme si mysleli tenkrát v tom roce 23, že tam budeme jenom chvilinku na té základně, že nás vyženou, že je tam nějaká zavíračka, přijde někdo se zvoncem a řekne tak a běžte ven. Ne, tam můžete být celý dny. Pak jsme tam objevili třeba v těch dunách okolo zavrtanýho Němce, který si koupil za $100 v nějaký Walmartu madraci a žil tam v Zemljance, aby se na tu raketu mohl chodit dívat každý den. Doufám, že před startem ho vyhdali. Jo. V noci oni si přivezli dřevo a udělali si tam buřty, vytáhli kytary, dělali si buřty, téměř u paty rakety. Takže jsme tam skýsli do noci. Jak jsem říkal, bylo to mezi prvním a druhým startem. První start byl v dubnu roku 2023 a byl nesmírně úspěšný. Starship se vznesl, už to byl triumf. Musk, kterému v té kosmonautice už dostal párkrát za uši, nechybí trošku pokora, potřeboval by i jinde, ale to je jiná věc, tak říkal 20-30 sekund, ať to letí. Hlavně, ať mě to nezničí startovací rampu, ať to letí aspoň chvíli. No letělo to skoro 4 minuty. Raketa letěla bez 3 motorů, ty vypadly hned při startu, ale vznesla se, letěla. Během letu vypadávala avionika, další motory. Pak se rozhodli, že tu raketu zničí. Odpálili autodestrukční systém, roztrhli nádrže. Ona letěla dál. To byl nezmar, až nakonec se zničila dynamickým namáháním, se rozlomila za letu. Vybagrovala okolí startovací rampy. Oni věděli, oni říkali, že tak 50% šance, že takhle dopadne, ale oni spěchali, už nechtěli další odklady. Prosím vás, šutry z té rampy létaly do 10 kilometrů. Protože to je strašná síla, když to letí, těch 5000, když se má zvednout. Vybagrováno bylo. Druhou jsem vám ukazoval, to jsme byli i s tou destičkou, to jsme se tam byli podívat, takže druhou jsme sice start neviděli, letěla v listopadu roku 2023. No a ten let byl výrazně úspěšnější. Letěl, tady mám vždycky výrobní číslo, Booster 9 a Ship 25, všech 33 motorů, tentokrát šlapalo jak švýcarský hodinky. Raketa krásně letěla, když se rozdělil první, druhý stupeň, první vybuchl při pokusu o otočku, kdy se měl vrátit zpátky. On neměl přistávat na místě startu, ale měl se vrátit k pobřeží. Bohužel otočka se nepovedla, ale už to byl úspěch, že se povedlo oddělit druhý a druhý málem dosáhl plánované dráhy.
když začali vypouštět kapalný kyslík, který vezli s sebou jako balast na místo nákladu, jenomže ten kapalný kyslík, nevím, kde měli ventily, nevím, jak to vypouštěli tak nešikovně v uvozovkách, že jim to zapálilo motorovou sekci a raketa vybuchla. Musk tenkrát litoval a říkal, kdyby jsme nesli náklad, tak jsme dosáhli plánované dráhy. Loni v únoru jsme se na Starbase vrátili po 4. Byly jarní prázdniny, přemýšleli jsme, kam upíchnout děti, tak jsme vzali děti na Starbase. Ono to není tak složité, jak to vypadá. Vynechám všechny detaily, nedá se popisovat, přátelé, je toho tam mnohem víc. My jsme se tam vlastně vraceli po, řekněme, půl roce. A když se nás ti místní ptali, zase tam potkáte strašně moc nadšenců, a ptali se, byli jste tady už někdy? Já říkám, jo, před půl rokem. Vždycky, když potřebuji vytáhnout trumfový ESO, tak řeknu, já jsem tady byl už v roce 2016. A ještě jsem nepotkal člověka, který by tam v tom roce 2016 byl. Oni se vždycky chlubí, já tady už 2 roky jezdím každý víkend. Ale 2016 tam nebyl nikdo. Tak nám říkali, jo, přátelé, za toho půl roku se to tak změnilo, že to nepoznáte. A my měli pravdu. Měli pravdu, ta základna vypadala úplně jinak, tam ten stavební ruch je obrovský. Musk do toho nalil $3 miliardy do té základny. Do té infrastruktury, co tam se mění, jak se to proměňuje, legendární ikonický nápis SpaceX. Už tam zase není. Musel ustoupit jiné stavbě. No a v loňském roce v únoru došlo k jedné takové hořko-sladké události, že se na tu základnu dá proletět vrtulníkem, že se na Starbase dá proletět vrtulníkem. Proč hořko-sladké? Protože ten sladký zážitek měli jiní lidé, mě dovnitř nepustili do toho vrtulníku, nějakým špatně vážila váha nebo něco takového. Říkali, že příště budou mít vrtulník pro 6 lidí, tak aspoň jsem tu váhu nemusel platit. Každopádně zbytek výpravy usedl do helikoptéry, to hrozím, jo, to nemávám, a vydal se nad Starbase a prohlédl si to pěkně ve 3D. Vpravo vlastně vidíte tam ty haly, já to přiblížím trošičku. Tady jsou jednotlivé Starshipy v zahradě raket, 1. stupně, 2. stupně, testovací nádrže. Vlevo, když si to trošku oddálím, tak jsou ty montážní haly, kde se finalizuje raketa. Ještě víc vlevo od těch hal jsou haly horizontální, kde se dělají jednotlivé komponenty. A úplně nalevo ta plocha, to je v podstatě obytná a servisní část. No a tam vzadu, úplně u pobřeží tenkrát, a to bylo loni v únoru, i tam byla 1 vypouštěcí věž, dnes už jsou tam 2. Když si srovnáte, co jsme tam viděli v září 23 a v únoru 24, něco tomu chybělo, že? Jako viděli jsme toho spoustu, ale ta raketa tomu chyběla. Opravdu byla to týdenní výprava, jenom tam a zpátky, prostě podívat se, co je tam tak nového. Měli jsme se vracet v pátek. A ve čtvrtek ráno už jsme byli skoro v Houstonu a už jsme měli naplánovaný odpočinkový den s tím, že nakoupíme dárky, že se nabalíme, vyspinkáme se a můžeme druhý den vesele letět zpátky do Evropy, když u snídaně jsme zjistili, že na ten den na odpoledne ve 3 hodiny je vyhlášena uzavírka silnice. Co uzavírka? Jak jsem říkal, Musk tu silnici nesmí uzavírat mockrát. On má nějakou kvótu, takže on to dělá tak, že nevyhlásí uzavírku, nehodí tam závoru, on vyhlásí omezení provozu. Pozor, pojedete na pláž pomaleji, budete se vlézt za raketou. Kdybych to neviděl, tak tomu neuvěřím. Bylo to ve 3 hodiny odpoledne. Všechen plán na ten den šel do prachu, šel pryč a my jsme se skoro od Houstonu vraceli zase zpátky na území nikoho, do té země nikoho, do Brownsville. Dojeli jsme tam asi ve 3 hodiny a 2 minuty. Naštěstí měli trošku zpoždění, takže když se podíváte tamhle vzadu, dalo by se říct, už kouká hlavička, booster B10 začali pomalu vyvážet. Ano, čekali jsme 1,5 hodiny, ale to, co se odehrálo pak, kdyby mě to někdo vyprávěl, tak tomu neuvěřím. Podívejte se, tam není žádná závora. Nic. Tady vepředu Zevloun leží na veřejně přístupné silnici a vzadu je raketa Booster B10, který pak letěl v březnu loňského roku. A najednou ta raketa se rozjela směrem k nám. A my jsme furt čekali, že nás vyženou a že nás vyženou úplně pryč, kilometry a kilometry daleko. A nic. My tam byli a raketa jela k nám a až už byla skoro na silnici, tak vyběhl chlap s plácačkou, zastavil auta a raketa jela a najela na silnici. Jak říkám, nám téměř přejela nohy
A ten kolos, raketa vlastní má 70 metrů plus spodní část, ten přepravník, takže to vychází na nějakých 73, 74. Ten 18 patrový VUT má 74 metrů. Takže až půjdete ven, tak se otočte a podívejte se. A takhle vysoký je ten bus, který ho převáží. Šílený. Ještě jeden záběr na ten kolos. Kolos vzadu samozřejmě. My jsme tam neviděli žádnou kabinu řidiče. Jsme přemýšleli, jak to řídí, jo? Jako, jestli má nějaký ovládání, inteligentní, autonomní systém. Jo, autonomní systém z Jamajky, prosím. Šel tam kluk s dredama za tou raketou, ovládací pultík, páčky, zpíval si, tančil a celý to ovládal. No a jelo se na startovací rampu. Nejprve jsme šli s raketou, pak teda ochranka nám řekla, že jako 200 stop bychom mohli být. Já jsem říkal, ale já si přeji být zavalený tou raketou. Ochranka byla nekompromisní. Tady vidíte ten přesun. Silnice veřejná, auta se vlečou za ní. Tamhle vlevo, nemám ukazovátko, ale vy to vidíte, auta v protisměru vyhnali ze silnice. Uhněte, převážíme raketu. Kde? Jo? Tamhle je vyhnali, aby mohla projet raketa a jelo se na rampu. V té koloně byly prostě auta, byly zásoby, které tam navážely třeba technické plyny. To bylo jedno. No a tady ten booster, což byl úžasný zážitek, se mi to v životě nenapadlo. Když NASA něco převáží, tak vyžene lidi 20 kilometrů daleko. A tady jste šli opravdu, první metry jsme šli přímo s tím stupněm, pak teda nám dali těch 70 metrů, ale dobře, i tak to bylo neuvěřitelný. Tenhle ten booster letěl loni v březnu. Let byl výrazně úspěšnější, rozdělení proběhlo, booster byl zničený při pokusu o zážeh motoru ve výšce 500 metrů nad mořem, při pokusu o simulované přistání do moře. Druhý stupeň dosáhl suborbitální dráhy, skutečné. Akorát se ho nepovedlo stabilizovat, takže během přistávacího manévru ve výšce asi 65 km zhořel. Zhořel nad Portorikem. Tentokrát destičky sbírali v Portoriku. Portorické destičky z druhého letu jsou o to vzácnější, protože se s tím nepočítalo. Podívejte se na ty ceny, prosím. Let číslo 4, loni v červnu. Tentokrát to byl téměř triumf. První stupeň letěl bez jednoho motoru, a to není podstatné. Tady vidíte rozdělení prvního, druhého stupně. První stupeň přistál ukázkově do vln moře. SpaceX tvrdila, já to beru s rezervou, jak to chcete měřit, že přistál s přesností 0,5 centimetru. No, tak berme to s rezervou, ale prohlásili, že kdyby to šlo k té věži, tak Mechazila měla jednoduchou práci. Tady vidíte ještě jeden záběr z toho přistání do oceánu. Druhý stupeň prolétal atmosférou. Hořel, odpadávaly z něho destičky. Hrdinou dnes se stala pravá přední klapka, ze která prohořela. Destičky odlétaly. Je na 2 závěsech. Jeden z těch závěsů povolil a stejně ten druhý držel a vydržel. Vypadávalo spojení. Všichni už si mysleli, že stupeň je ztracený. Ne. I na tom jednom závěsu ta klapka dokázala pomoci s přistáním a raketa dosedla 6 kilometrů od cílové oblasti v Indickém oceánu. Neskutečné. 8. června Elon Musk oznamuje, že příště se pokouší o přistání na rampě na té věži. No a já teďka se tomu 5. letu budu trošičku věnovat víc, protože to byl náš pokus o to vidět Starshipu. Protože jsme si říkali dlouho, že to musí být něco neskutečného a že tohle by stálo za to vidět. Jenomže ty data startu se průběžně mění, takže jsme měli několik v uvozovkách startovacích oken, kdy jsme mohli jet. Druhá půlka června, to už bylo nereálný, druhá půlka července, druhá půlka srpna, vždycky nějaké krátké období, druhá půlka září a polovina října. Tady jsme mohli jet a doufali jsme, že se Musk do nějakého toho období trefí. 8. slibuje příště přistání. To jsme si říkali, to musí stát za to, to bychom chtěli vidět. 10. června start zhruba za měsíc. První půlka července nám nesedla, ale věděli jsme, že se to bude odkládat. 15. června už byl start koncem července, to by jakž takž možná šlo. 6. července už jsme na začátku srpna. Tady vidíte, jak se to furt posouvá. Naplánujte si, jo? Závidím lidem, kteří si koupí letenku 3 měsíce dopředu, že? 28. července, přelom srpen září. 8. srpna raketa je připravena k letu. Pozor, jenom raketa. Tady musíte číst i trošku mezi řádky. Nebyla připravena rampa,
a nebyly připraveny další věci. Ale SpaceX začal vyvíjet tlak na FAA, Federální letecký úřad, který měl vydat licenci. Pak se tam rozběhla veliká bitva, do které se zapojil i Kongres Spojených států, republikáni, demokrati, prostě všichni možní napadali FAA, zastávali se FAA, průmysl napadal, zastával, Musk si nebral servítky, tvrdil, že Federální letecký úřad je žábou napravení. On je to těžký, protože ten úřad pracuje poměrně rychle, ale Muskovu tempu nestačí a má nějaké předpisy a ty potřebuje dodržovat. 13. srpna se FAA brání, že doteďka SpaceX nepožádal o licenci, že nedodalo podklady. Čili nemohlo zahájit vůbec licenční řízení a SpaceX se naopak brání, že prostě je to jenom zbytečná obstrukce. Jo, když máte ve vzduchu 5000 tun, který se vám můžou vymknout kontrole, ona to asi úplně zbytečná obstrukce nebude. 8. září. Všimněte si, jak nám se vypařovala ta jednotlivá startovací okna, o kterých jsem mluvil. Červen, nepřicházel úvahu červenec, srpen pryč, půlka září už taky ne, tak nám zbýval už jenom ten říjen. Tady jenom Musk oznamuje, že za 2 roky, na podzim 2026, poletí prvních 5 Starshipů na Mars. 10. září vrcholí přestřelka mezi Muskem a FAA. 12. září FAA se brání, že SpaceX sice odevzdala papíry, ale že jsou nekompletní, že je odevzdali pozdě a že podle toho se nedá udělit licence. 19. září SpaceX hlásí, že let je připravený, to znamená už nejenom raketa, přátelé, ale všechno, včetně rampy. 20. září SpaceX nevybíravě útočí na FAA i pomocí kongresmenů, politické síly, prostě, že blokuje vydávání licencí, že Číňani už budou na Marsu a my tady budeme řešit bumážku. 20. září ten stupeň B12, co má letět, se poprvé zvedl v rámci zkoušek až úplně nahoru, čili do pozice, ve které se měl zachytávat při tom 5. letu. 22. září si SpaceX opět stěžuje, že čeká na licenci, že má všechno nachystaný, že stačí zmáčknout to červené tlačítko. 25. září FAA se brání, že je neprávem napadena, protože prostě ty procedury mají nějakou dobu trvanlivosti, doklady si neustále přehazují a tak dále. A pak najednou ticho po pěšině. 25. září jako mávnutím kouzelného proutku všechny spory utichly. A to je podezřelý. Kdo z vás, přátelé, má děti, nebo měl děti, tak to zná. Jakmile máte malé dítě a je ticho, tak je to podezřelé. A tady to bylo taky. A bylo to tak podezřelé, že najednou po týdnu americká pobřežní stráž vydala dokument a v tom dokumentu na nějaké straně číslo 5 nebo 6 se objevila zmínka o tom, že 12. října se uzavírá námořní prostor, vydala to americká pobřežní stráž, námořní prostor z důvodu letu Starshipu. Bylo to ve 100stránkovém dokumentu na nějaké 6. stránce, takovým tím písmem 8, když to přeženu. Málo kdo si toho všiml, pár lidí z toho všimlo a upozornilo na to. Okamžitě ostatní je zabili, že to musí být omyl, že přece se nemůže letět dřív než na konci listopadu. Ale tohle bylo to první slabé světýlko na konci tunelu, že se něco děje. NOTMAR, Notice for Mariners, varování pro námořníky, že bude uzavřený tento prostor z důvodu přeletu rakety a potenciálního dopadu trosek. Den na to už začínají dunět tamtamy. SpaceX mlčí, FAA mlčí, ale začínají mezi publicisty probleskovat informace. Eric Berger, autor vynikajících knih o SpaceX a jejich historii, napsal, že zaslechl řeči, že je možné, že Starship poletí už v říjnu. Konečně FAA prolamuje ticho. Prolamuje ticho touto zprávou, že let číslo 5 není očekávaný před koncem listopadu, aby utnulo všechny spekulace. V tu chvíli jsem šel za synem, se kterým jsme byli domluveni, a říká mu: chlapče, něco mi říká, že příští týden ochutnáme texasko-mexickou kuchyni. A on říká, jako prosím, vždyť říkali, že to v listopadu nepoletí. I vzal jsem ho za ramena, dovedl jsem ho ke knihovně a vytáhl jsem tuhletu knihu. Ano, pane ministře. Nalistoval jsem příslušnou stránku,
Nikdy nevěř ničemu, dokud to nebylo oficiálně dementováno. Jakmile FAO popírá, že se poletí, tak se dá očekávat, že se poletí. 4. října se objevují další NOTAM, tentokrát pro piloty. Notice for Aviators, 4. října. Další NOTAM 4. října vydává i Mexiko. To už není náhoda. Jo, a tady tenhle ten NOTAM je pro Indický oceán. Pozor, pro přistání 2. stupně. Už máte 3. NOTAM. 8. října v úterý večer jsem to nevydržel. A šli jsme do rizika, do neskutečného rizika. Do dneška nechápu to hnutí mysli v 6 nedělí, co mě potkalo. A koupili jsme letenky. Naše 5. cesta za Starshipem. Úterý 8. října večer. Do odletu letadla zbývalo 60 hodin. Já neměl vízum. Já jsem si neuvědomil, že americká ESTA vízum vydané na 2 roky mě propadá. To jsem si zjistil s hrůzou a vemte si, úřady mají 72 hodin na to, aby vám to vízum vydali. Do odletu letadla bylo 60. Takže jsem podal žádost a doufal jsem, protože bez toho víza mě nepustí na palubu, a doufal jsem, že ta loterie vyjde. Syn, kterému taky propadlo vízum, který měl vízum za 15 minut. Já čekal bratru nějakých, to jsem každých 5 minut byl na těch stránkách, čekal jsem nějakých 26-27 hodin. To byly nejdelší hodiny v mém životě. V úterý 8. večer jsme koupili letenky a v pátek 11. jsme letěli. Mezitím máte jenom 9. 10. října. To znamená všechno vyřídit. V práci vysvětlit, že letím na dovolenou. Samozřejmě jsem dostal vydaný, že to se má hlásit dřív. Jak to mám hlásit, když jsem to nevěděl ještě v pondělí, že letím do Ameriky. Syn ve škole to rozchytal taky od paní učitelky, že to má hlásit snad s nějakým předstihem, že jako z hodiny na hodinu prostě letět do Spojených států. Bylo to neskutečně hektických 60 hodin do toho odletu, protože my jsme neměli nachystaný nic. Víz to moje vízum, ano, člověk uvažoval, že by se tam měl podívat, ale nepočítal s tím. Ve středu 9. října ráno, a to už jsme měli letenky, tak i SpaceX se smilovala a oznámila, že v neděli 13. se poletí, pokud bude licence. V pátek 11. října jsme nastoupili do letadla. Ještě v Praze jsme zkontrolovali, licence nebyla. 2 dny v podstatě nebo 3 dny do startu a licence pro start stále není vydaná. Ale ty přípravy na rampě už běžely. Tam už jste viděli, že se něco děje. Tam se dalo číst mezi řádky. V sobotu 12. října jsme dorazili na Starbase. Tam byla cedule, pláž bude uzavřena zítra. Jak jsem říkal, většinou se provoz odkládá, pardon, ale když se startuje, tak se ta pláž uzavřít musí. Licence stále nebyla. Až jsme dorazili na Starbase, do startu zbývalo 19 hodin 40 minut a People mi mobil mají licenci. Den před startem, přátelé, před startem 5000 tun velkého kolosu, na pláži se kempovalo, naváželo se tam palivo, hned si ukážeme, tohle je pláž, tohle je focený den před startem. Kolem rampy není plot, jsou tam cedulky soukromý majetek, za ty cedulky nikdo nechodí. Tady to vidíte zhruba z vrchu, já nemám ukazovátko, tamhle vpravo je vyšlapaná cestička, tady dole vede další cestička, tam jsou jednotlivé cedulky a jenom se tam píše soukromý majetek a ti lidé opravdu, všimněte si, za ně nejdou, tamhle vzadu jdou 2 lidé od SpaceX, kteří tam něco hledali, asi jim něco z té rakety upadlo, ale tady si všimněte té řady cedulek a všichni jsou jenom tady a máte možnost se na tu raketu podívat doslova a do písmene zblízka, ale když myslím zblízka, říkám zblízka. Jak je to daleko? Na Google Maps jsme se podívali a to nejbližší místo, kde se k té raketě dostanete, je 115 metrů. Pokud má raketa těch 121, 122 metrů, tak kdyby se převrátila, tak ještě 6 metrů má rezervu. Syna tam oslovila čínská televize, takže poskytl rozhovor pro čínskou televizi před startem. Říkal, pak šel za mnou, já jsem se ho ptal, jako, co jsem říkal, no kolik to váží, jaký to má rozměry, snad jsem jim toho moc neřekl. Měsíc na to Čína zveřejnila tuto animaci své nové chystané startovací rampy. Asi řekl. Tohle je ta silnice číslo 4, prosím vás. Pohled vzadu za sebou máme oceán, čili vy se díváte od moře, díváme se do vnitrozemí. Vlevo navážíte kapalný metan, stlačený helium, kapalný dusík, kapalný kyslík a vpravo se vám do toho motají turisti. To tady nezažijete u nás.
Když něco takového se manipuluje, když se přičerpává kapalný kyslík, máte nějakou bezpečnostní zónu. Podívejte se z druhé strany, teď si díváme zase z vnitrozemí směrem do moře. Vlevo turisti a turistické auta a ze vlouní samozřejmě a tamhle vpravo najíždí nákladáky a přiváží kapalný kyslík a kapalný metan. Naváželo se do noci. Ráno se mělo v 7 hodin startovat, v 7 hodin místního času a do půlnoci jste na tu základnu mohli. Do půlnoci jste tam mohli sedět na Cybertrucku, otevřít si pivo a koukat na to, jak se tam čerpá kapalný kyslík. Než se podíváme, asi tušíte, že to nedopadlo úplně špatně, ale než se podíváme na toho 13. října, tak jedna poznámka pod čarou, prosím. Viděl jsem toho startovat do vesmíru už hodně. Viděl jsem startovat několikrát raketoplán. Viděl jsem startovat SLS, obří raketu, která pravděpodobně příští měsíc bude zrušena. Viděl jsem Atlas 5, Falcon Heavy, hromadu Falconu 9, ale to, co jsem zažil 13. října loňského roku, to je z úplně jiný dimenze, to je z úplně jiného vesmíru a věřte mi, to je zážitek, který stojí za to. V neděli 13. jsme vstávali brzo ráno, protože startovat se mělo v 7, ještě před úsvitem, což bylo parádní, protože sluníčko ještě nestihlo zvednout opar. Ono se pak startovalo 7:25, ale to není podstatný. Vybírali jsme místo, odkud budeme pozorovat. Doma jsme měli velikou v uvozovkách poradu, měli jsme 4 místa. Oba účastníci expedice jsme se shodli, že to chceme vidět z paluby lodi. Nerušený výhled a co nejblíž. Takže do delfíní doky, přišli jsme tam, loď Veselý delfín nás vzala na palubu, loď má kapacitu 120 lidí, bylo nás tam asi 80, my jsme byli skoro poslední, jsme si říkali, to je blbý, všichni nám obsadí dobrý místa, houbeles. Všichni Američani, co se spali na palubu, se rvali o sedadla, lavice a podobně. A nám nechali celou příď volnou. To znamená, ať ta loď bude natočená jakkoliv, my jsme měli přijít pro sebe. Příště si vezmu policejní pásku, až to uzavře, nám tam nelezou. No a tak jsme jeli vstříc východu slunce a raketě. Nebyli jsme sami, prosím. Co mělo motor v přístavu v Brownsville a na South Padre Island, tak jelo s námi. Kamarádi z Tortugy se přidali. Nakonec jsme zjišťovali, jak jsme byli daleko, syn svým mobilem změřil na necelých 7,5 kilometru od místa startu. Takže zhruba tamhle v tom místě, jak je tečka od rakety, 7,8, to je jedno. Vzpomeňte si, při tom prvním startu šutry lítali 10 kilometrů. Byli jsme bezpečně v dopadové zóně. No a start byl několikrát o pár minut odložený. Tady vidíte naše snímky rakety a v 7:25 začalo neskutečné divadlo. Neuvěřitelný. 5000 tun za letu. To opravdu, tento slovní spojení, že něco rve okovy gravitace, nabralo úplně jiných rozměrů. To byla cítit ta neskutečná síla. Raketa se začala zvedat a to jsem říkal synovi, teď se dívej, ať to dopadne jakkoliv, ať to dopadne dobře nebo špatně, tak uvidíš něco neskutečného a viděli jsme. Dorazila k nám pak ta zvuková vlna. To bylo šílený. Ta loď, na které jsme stáli pod náma, tančila. To byla taková strašná síla. No a tady vidíme raketu Starship, jde nahoru, fungovala výborně, měli jsme neskutečný štěstí nad počasí, žádnej opar. 1., 2. stupeň, já jsem těma svýma mizernýma očima, který už mají něco odsloužený, já jsem viděl rozdělování 1., 2. stupně, pak jsem viděl, jak odhazují tu mezistupňovou konstrukci, ten mezistupeň, ve výšce 90 kilometrů. Úplně čistá obloha. Jediný flek na té obloze byla kondenzační stopa, kterou ta raketa vyrobila cestou nahoru. Takže když ten 1. stupeň zapálil a vracel se zpátky, tady vidíte, jak letí zpátky, tak vlastně nám zmizel na chvíli z očí, jenom ve chvíli, kdy proletěl tím svým vlastním kondenzačním mrakem. A tady vidíte, jak se řítil dolů. Podotýkám, prosím, bylo to poprvé, co se pokoušeli o záchyt na rampě. Sami ve SpaceX byli skeptičtí, nevěděli, jak to dopadne. A bylo to poprvé, takže nikdo netušil, co čekat. Nikdo nevěděl, jak to bude vypadat. Nikdo nevěděl, jasně, byly nějaký modely, ale model a realita jsou 2 různé věci. A my jsme si mysleli, protože oni říkali, že musí být splněno 1000 podmínek, aby se pokusil přistát na rampě. A už to bylo strašně nízko. A my jsme si mysleli, že už to teda píchnou do moře, protože to odpískali. A najednou strašně nízko, z našeho pohledu, je to subjektivní pohled,
najednou ty motory zapálily. A ta raketa začala tančit. Doslova a do písmene. Podívejte se na záznam toho loňského říjnového letu. Ta raketa opravdu několikrát se naklonila. Živě to bylo něco jiného. My jsme se pak dívali na internet a shodli jsme se na tom, že to bylo úplně jiný start, úplně jiný přistání. Jo, potom jsme si přečetli večer na internetu, že samozřejmě je to podvod a že oni to jenom pustili naopak, to video, aby zmátli lidi. Ten tanec byl neuvěřitelný, ten tanec byl neskutečný. Raketa se nakláněla sem a tam. Několikrát jsme ji viděli na pláži, několikrát jsme ji viděli zapíchlou v té rampě. Dosedala, pak vypla motory. A my jsme furt čekali, že to bouchne, že se to převrátí, že se něco... A ono se nic nestalo. A to bylo dobře. Tohle bylo něco, co bylo neskutečné. Povedlo se zachytit poprvé v historii na první pokus raketu za letu. A pak vyšlo slunce a krásně ozářilo. To bylo něco neuvěřitelného. Ty Američani okolo, zase tím, že ten start byl tak pozdě oznámený, tak tam nebyli cizinci téměř. Který blázen by jel, když nemají licenci, že? My jsme na té lodi byli jediní a i co jsme pak potkávali, ano, potkali jsme nějaký jednoho z Německa, ten tam téměř bydlí, potkali jsme nějakýho Dána nebo něco takového, ale my jsme byli jediní cizinci na té lodi tuplem. Teď jsme se bavili a oni zjišťovali, kdo jel nejdál, tak jako gratulovali pánovi z Austinu, z Texasu, co vážil 6 hodin jízdu. Tak jsme mu taky gratulovali. No a oni všichni říkali, že to bylo prostě oh my god, a wow, a fantastic a podobně. Já jsem říkal, tohle bylo z 23. století. Tohle to prostě byl neskutečný zážitek. A i Jared Isaacman, americký komerční astronaut, muž, který si 2krát zaplatil let do vesmíru kosmickou lodí Dragon, Ilona Muska, a budoucí administrátor NASA, čili budoucí ředitel NASA, prohlásil, že tohle byl největší technický úspěch za posledních 50 let lidstva. Tady vidíte už jenom rozfoukanou tu stopu, no a Elon Musk pak zveřejnil na Twitteru good morning, dobré ráno. A to bylo zatraceně dobré ráno. To bylo neděle 13. Uzávěrka kosmodromu byla do 14 hodin odpoledne, ale nepustili nás tam. Místní šerif vyhlásil, že z bezpečnostních důvodů si bere právo uzavřít tu oblast. Oni nás tam pustili druhý den. NASA, když letěla SLS raketa s misí Artemis 1, tak prosím nepustili techniky na tu rampu 2 dny. My jsme k té raketě mohli druhý den popolední. Takže tohle jsou záběry z pondělí 14. října, kdy už nevisí teda, to jsem chtěl vidět v tom luftu, no tak aspoň má člověk, proč se tam vracet, že? Kdy už ji sundali na startovací plošinu, jenom pro představu, lidská postava. To je strašný kolos. Šílený kolos a to letí nahoru, pak to letí dolů, ono se to nerozbije. Druhý den, to pondělí, už naváželi palivo na další starty, na další testy. Ta základna nespí, tam přijdete ve dne v noci a tam je pořád nějaká cisterna, která pořád něco přiváží nebo tankuje. Úterý 15. října. My jsme říkali, tak jsme už viděli všechno. Mýlili jsme se, jako už tolikrát na Starbase. Oni tu raketu převáželi, 2 dny po přistání převáželi zpátky. Tady vidíte ty 2 věže, já jsem tady už říkal, loni v únoru tam byla 1. Loni v říjnu už tam stály 2. Tady vidíte Mechazilu, jak už pokládá raketu něžně na přepravník. No a raketa jede. 2 dny po letu ji odváželi. No a tentokrát, tady vidíte, tady jsou zevlouni, turistický auta turistů zaparkovaný a ta raketa se mezi nimi proplítá. Neskutečný, neuvěřitelný. Běžná silnice číslo 4, tady teda máte security, no, prostě auto s blikačkama a tady vidíte, že jedete prostě po běžné silnici mezi běžnýma vozidlama. SpaceX, Cybertruck, Booster. Tentokrát nás ochranka nevyhnala a my jsme mohli opravdu jít vedle té rakety 2/3 cesty z těch 3 kilometrů. Pak teda tam zastavil chlap s ochrankou a říká, chlapi, bylo nás asi 6 fotografů, co jsme drželi krok, 6, možná 7, tak nám řekl, chlapi, to stačilo, my jsme neřekli ani slova, vypařili jsme se, protože tohle bylo něco neskutečně slušného. Oni nechtěli, aby bylo vidět, že to doprovází lidi až k tomu, do toho cíle, do té výrobní haly. Říkám, 2 kilometry jste šli vedle. Po poškození na té raketě jsem měl možnost, když to přeženu, si na to téměř šáhnout. No a kluk z Jamajky tam nechyběl samozřejmě, že? Všimněte si,
I na kole tam jsou, na SpaceX totiž svým zaměstnancům poskytuje jízdní kola, aby se mohli pohybovat v tom poměrně velkém areálu mezi rampou a základnou, což jako je trošku zvláštní, protože Američan bez auta ani ránu, ale najdete tam po celé té základně kola SpaceX. Jo? Starý dobrý vtip, že? Podívejte se, moje nové kolo. A oni tam asi nějaké sledování mají. Takže jsme doprovodili raketu. Tentokrát tam bylo to poprvé, co se vlastně letěný kus vracel zpátky, tak tam vítali davy, obrovské davy. No a my jsme zase měli možnost nahlédnout do budoucnosti. Booster 13, Booster 14, 5patrové garáže, které nenechávají nikoho na pochybách, co se tam dělá. No a jenom taková perlička, když jsme poslední den odjížděli loni v říjnu, tak jsme v jedné boční ulici zahlédli. Vítá vás Boca Chica. To byl ten barel, u kterého jsme začínali v tom roce 2016. Takže se nám to v podstatě krásně uzavřelo. Já teda doufám, že bude druhá spirála, že to ještě neuzavřelo celé. V listopadu letěl 6. zkušební let, tentokrát bez nás. My jsme se nabažili na 100 let dopředu. Start bezproblémový. Přistání tentokrát mělo jít na rampu, ale nepovedlo se. Došlo tam k selhání komunikace mezi raketou a rampou. Elon Musk se prohlásil, že by bylo možné to přistání i tak asi uskutečnit, ale zvolili bezpečnost přistání do oceánu. Druhý stupeň obletěl půl země a s centimetrovou přesností téměř přistál do vln Indického oceánu. Zajímavost. Na South Padre Island je amfiteátr, kam se vejde zhruba 5000 lidí. Tam se dá do toho amfiteátru vlézt. Při tom našem 5. startu loni v říjnu tam seděli zaměstnanci SpaceX. SpaceX jim rezervovala celý amfiteátr, nesměla tam veřejnost, ale mohli tam jenom zaměstnanci a dívali se na tu 5 všichni. Na 6 to bylo otevřený pro veřejnost, takže veřejnost tam mohla jít. 5000 lidí se šlo do amfiteátru dívat na start. Protože je to krásně, je to v podstatě s výhledem, ta rampa je malinko doprava, tady myslím, není zrovna vidět, to není podstatný. Takže z toho amfiteátru sledovalo 5000 lidí, jinak tam jsou desítky tisíc lidí okolo start. Proč to říkám? Protože naši kamarádi z Tortugy si stoupili přímo před amfiteátr. Takže se sešlo 5000 stížností na pirátskou loď. Už jsem tady říkal jednou nebo dvakrát, pokud váháte, neváhejte, jeďte na Starbase. Podívejte se, jaký je tam čím dál tím větší provoz. Mezi těmi turisty a zevlouny, kteří se tam jezdí dívat, ta pláž byla polomrtvá, tam fakt jezdili jenom rybáři. Kdo by tam jezdil? To 40 minut z Brownsville. Tak se proplétají ty kamiony s nákladem a myslím si, že se najde způsob dříve nebo později, ale spíš dříve, jak to pro veřejnost uzavřít, protože tady už to začíná být i trošičku, bych řekl, nebezpečné. Byl jsem svědkem toho, kdy přímo naproti tomu místu, kde se přečerpává ten metan a kapalný kyslík, vytáhli grill a začali dělat bušty. U kapalného kyslíku opravdu nejlepší nápad na světě. 7. Starship letěl letos v lednu, 1. stupeň podruhé přistál, bravurně. 2. stupeň měl trošku problém, explodoval těsně před dosažením suborbitální dráhy, byl tam únik paliva v motorové sekci, byla to nová verze, generace 2. Od první se nesmírně liší. Já vím, na první pohled uvidíte třeba jenom ty přední křídelka, ty kachní plochy, že jsou jiný. Reálně je to jiná loď. Je z úplně jiných součástek. Ty tvary, ze kterých ji stvařují, jsou jiné, aby se jednodušeji dala vyrábět, aby se rychleji dala vyrábět, aby se dala ekonomičtěji vyrábět. Jak jsem říkal, booster letos v lednu úspěšně přistál. 2. stupeň explodoval při pokusu dosažení suborbitální dráhy asi minutu před vypnutím motoru kvůli požáru v motorové sekci nad ostrovy Turks a Caicos. Tentokrát byli zase šťastní obyvatelé těchto ostrovů, protože si mohli přivydělat. Tady na Twitteru u tohoto snímku bylo dnes jsem nešel na škeble na rakety. Když to pak rozložili doma, tak zjistili, že mají vlastně majetek. Tady vidíte zase cejník, co se objevilo na eBayi, tady z téhle havárie. Let číslo 8 je plánovaný na tento týden, noc zpátku na sobotu, 30 minut po půlnoci našeho času. Má letět Booster 15, ship číslo 34. Ship číslo 34 v rámci vyšetřování té nehody provedl 60-sekundový zkušební zážeh na Zemi, takže vlastně nejdelší zážeh, jaký tady zatím byl. Někdy duben, květen uvidíme, má letět 9. zkušební let, 9. Starship.
pozor, B14, ten stupeň, co se vrátil letos v lednu, má letět po druhé. Bude to první stupeň, co poletí po druhé. A pozor, po druhé, S-35, šip 35 se má pokusit o přistání na rampě. Takže jedna rampa má zachytnout booster a ta druhá by měla zachytit po jednom dni na oběžné dráze šip. Duben, květen, uvidíme. 10, to je už daleko, to těžko říct. Hovoří zákulisní informace o tom, že při 10. letu by se mohla poprvé použít ta druhá rampa. Prosím, tohle je nepřesná ilustrace, to je nějaký amatérský render, nenašel jsem lepší. Ta rampa je trošku jinak situovaná, ale ty dvě rampy vedle sebe tam budou. Letos v létě, jak jsem avizoval, 2 Starshipy v krátkém rozmezí, v rozmezí několika týdnů, mají se na oběžné dráze spojit a vyzkoušet přečerpávání pohonných látek. No a to není všechno, to nejsou jenom ty zkušební starty, letos samozřejmě už se dosáhne oběžné dráhy, vynesou se první náklady. SpaceX na letošek slibuje 25 startů. Buďme realisti, řekněme, že když stihnou polovinu, budou rádi, ale co na příští roky je šílené. Na Floridě se letos v dubnu začne stavět Gigabay, gigantická hala rozměru 130 x 110 x 115 metrů na výšku. Zatímco ty megabaye, které stojí na Starbase, mají 5 pracovních stavů, na kterých se můžou připravovat jednotlivé boostry a šipy, tak v Gigabayi bude těch pracovních stavů 28. Zase amatérská, nepočítejte to přesně, není to úplně přesný, je to prostě nějaký nadšenec, ale nechtěl jsem to dělat sám, byl jsem dostatečně líný. A vedle má vzniknout potom druhá Gigabay. Má se tam postavit továrna, která bude mít, myslím, 1,5 milionu čtverečních stop, asi 140, řádově 140 000 metrů čtverečních plochy, výrazně větší, než je na Starbase. Tahle továrna se má stavět od letošního dubna do příštího srpna. A tady se má rozjet pak ta obrovská sériová výroba. Hovoří se taky o tom, a není to oficiální, že na Starbase by mělo vzniknout postupně 50 startovacích věží. Je to přitažený za vlasy možná, ale zase tomu uvažování Muska by to odpovídalo. Gwynne Shotwellová, prezidentka společnosti SpaceX, prohlásila v loni na podzim, nebudu překvapená, pokud provedeme v příštích 4 letech 400 startů Starshipu. A to ona je, řekněme, takové to realistické až pesimistické křídlo ve SpaceX. Elon Musk vždycky něco vystřelí a Gwynne Shotwellová to pak koriguje a vysvětluje, jak on to vlastně myslel. Takže ten raketostroj může být neskutečný, co oni se chystají spustit. No, jak jsem říkal, podzim 26, prvních 5 Starshipů má zamířit k Marsu. Elon Musk slibuje, že povezou Cybertrucky, upravené pro provoz na Marsu, a ty roboty Optimus, humanoidní jeho. Uvidíme, jak dopadne program Artemis, návrat člověka na měsíc, tam budou změny veliké. Je otázka, zdali vůbec ten návrat člověka na měsíc v americkém podání bude. Já bych se mírně klonil k tomu, že bude, protože do 5 let chtějí na měsíci přistát Číňané a myslím si, že pro Američany bude nepředstavitelné, že by zahodili tu možnost. A jak hřímal kdysi Lyndon Johnson, nechci se probouzet pod rudým měsícem, takže by najednou se probouzeli pod rudým měsícem, když už mají všechno téměř nachystané. No a pak to bude Mars jako další stanice, kde ty první Starshipy se nebudou vracet zpátky na Zemi, ale poslouží jako zdroj materiálu pro vybudování soběstačné kolonie. No a když postavíte ty kosmické Muskové benzínky nejenom na oběžné dráze Země, ale třeba i u Marsu, tak najednou ty Starshipy, ať s astronauty nebo bez nich, což spíše, se budou moci vydat do každého koutu sluneční soustavy a vlastně sluneční soustava se nám rázem zmenší. No a potom se Muskovi splní ten jeho sen, zemřít na Marsu, ale ne při pokusu o přistání. Děkuji za pozornost. Děkuji. Jsou-li nějaké dotazy? Druhý stupeň rakety Falcon 9. Ty stupně, když Falcon 9 letí, tak on se věnuje, nebo se snaží vždycky to, aby ten stupeň, když splní úkol, tak spustil ještě jednou svůj motor a někde nad oceánem zanikl v hustých vrstvách atmosféry. Tentokrát ten motor selhal, to znamená, že ten stupeň zůstal na oběžné dráze a vlastně až řízením osudu
vstoupil někde, což mohl téměř kdekoliv, do hustých vrstev atmosféry, tak zhořel v těch hustých vrstvách atmosféry. Takže to byly trosky druhého stupně Falconu 9, který někdy, teď nevím, jestli koncem ledna, začátkem února vynesl družice Starlink. Ještě tady pro dotazy můžu roznášet mikrofon, tak se klidně nebojte zeptat. Prosím. On se nikdo neptal. Samozřejmě, je to materiál, který čistě technicky vzato by neměl opustit území Spojených států. Co vám na to mám říct? Vy byste asi taky neodolal mít tu možnost a mít ji doma za jiné ceny, než tam je uvedeno, prosím. Vzal jsem ji normálně, já jsem těch destiček nakoupil víc, protože prostě takový souvenir, kdy takovou možnost člověk má, že to je příležitost, která se musí chytit za pačesy a vidíte, že těch příležitostí se tady chytilo několik. Polystyrén kus, no tak na památku. Další dotaz, prosím. Já si myslím, že tam byl za prvé. První problém byl v tom, že do toho nikdo nechtěl jít. Jo? Když se podíváte do historie, tak to bylo braný, jak jsem vám říkal, že to je vlastně třeba 3krát tak finančně náročnější než to přistání, tak do toho nikdo nechtěl jít. Uvedu příklad. Kosmické raketoplány. Ty měly být původně ze 2 stupňů a oba stupně měly být opakovaně použitelné. Jenomže vývoj by tehdejší v roce 72 stál $20 miliard. A to kongres nechtěl dát. Takže vymysleli kompromisní způsob, že orbitální letoun byl opakovaně použitelný, pomocné motory tak nějak byly, ale s velkýma obtížema a hlavní nádrž se zahazovala. A to mělo stát jenom 1/4. Jo, jenom $5 miliard. Ono to pak stálo 10, ale to je jiná kapitola. Soukromé firmy vůbec, prosím vás, podívejte se, že tady soukromé firmy v kosmonautice, dobře, Boeing soukromá firma sice je, ale je navázaná od jakživa na státní zakázky, že by měla svůj vlastní kosmický program, to ne. Ale ti iniciativní šílenci, blázni, nadšenci, ti přišli až s Muskem. Takže já si myslím, a ta doba dozrála zase, tohle to by se asi nepovedlo před nějakýma 30-40 rokama. Samozřejmě, Musk měl obrovskou podporu i od státu, ale musel do toho dát svoje peníze, musel do toho svoje know-how. Bude to zajímavý téma, to se můžeme třeba potkat příště. Všechny ty pokusy od začátku kosmonautiky, kdy se vymýšlelo zachytávání pomocí vrtulníků, pády do oceánu a všechno možné prostě, jak ta historie šla, ale bylo to vždycky nikdo do toho nechtěl dát peníze. Pro stát to bylo drahý a soukromníci nedali peníze ani do té rakety nahoru. To je takový starý vtip, jak se v kosmonautice stát milionářem. No, začít jako miliardář. Takže asi takhle. A tohle to dlouhý roky platilo. Až Musk a další jemu podobní začínají ukazovat, že v té kosmonautice se opravdu z vlastní iniciativy, ne být přisáty k tomu státnímu penězovodu, ale z vlastní iniciativy dají vydělat peníze. Podívejte se Starlink. Jak jsem říkal, tiskárna na prachy, doslova do písmene. Dnes ho kopírují všichni. Čína ho zoufale kopíruje, Rusko ho chce okopírovat, Evropa to zatím reguluje jenom, jo, ale kdyby mohla další američtí podnikatelé, prostě nikdo s tím do té doby nepřišel. Co málo. Tak, další dotaz? Prosím? To je strašně dobrá otázka. Já si myslím, že Musk všechno, co dělá, tak rozhodně nedělá pro naše krásné modré oči. Že je nám jasné, že tím sleduje výhradně a především svoje cíle. Nějaká dobročinnost miliardářů, jo. Myslíme si o tom, co chceme. Je to otázka, druhá věc je, jestli mu tady tohle zase, a to je jenom akademická, jo? Já na to opravdu nemám názor, krátkodobě si pomoct může, ale dlouhodobě kolik si nadělal nepřátel a nadělá ještě. Jak Musk byl vlastně adorovaný, já se k němu snažím mít neutrální stanovisko a z toho vyčlenit, protože ta technika a ty vize jsou neskutečný, ale lidský, ale já jsem to říkal vždycky. Už předtím, než se stal tím, čím je, na přednáškách jsem říkal, že Musk je magor, se kterým bych nešel na pivo a nechtěl bych ho mít za souseda. Takže krátkodobě na tom může vydělat, ale těch nepřátelů si musí nadělat strašně moc, ať v průmyslovém sektoru, jak lidi začali bojkotovat Teslu a tak dále, že z dlouhodobého hlediska se to může obrátit proti němu. Opravdu nedokážu říct a překvapuje mě to, protože Musk byl vždycky pro mě člověk,
který se díval ne za horizont, ale za 2, za 3 horizonty. Když něco udělal, tak jsem tomu třeba v té kosmonautice nerozuměl. Říkal jsem si, vždyť to je na palici. A za 3 roky mi došlo, že vlastně jak šachista to měl promyšlený ne na 10 tahů dopředu, ne na vedlejší šachovnici, on už hrál jiný turnaj. Takže sám jsem zvědavý, opravdu a upřímně jsem zvědavý, jak tohle všechno dopadne. A tohle by byla škoda. Tak, další dotaz, prosím. Rozumím, samozřejmě. SpaceX je opravdu naplnění toho francouzského stát jsme my. Protože co rozhodne Elon Musk, je tam absolutní. Ale pochopitelně on k sobě přitahuje spoustu talentovaných lidí. Jsou známa i další jména. Tuším, že to byl, nebo je Thomas Miller, který třeba stál za vývojem motoru Merlin, který ho pak Elon Musk z hodiny na hodinu vyhodil. Prostě člověka, který mu vlastně položil základy tady tomuhle opakovanému použití raket, motorů a tak dále. Další jména vám z hlavy neřeknu, jsou známí, ale nechci si teďka vymýšlet. Je tam spousta schopných lidí, mnoho z těch schopných Elon Musk třeba vyhodil, když došlo k nějaký havárii, tak on je přesně ten typ člověka, který musí ukázat, v tom si asi rozumí s Trumpem, musí ukázat rozhodnost a vyhodí první 4, kteří mu přijdou pod ruku. Je jedno, že se to nemůžou, to je jedno, ale prostě ukáže svaly a ramena. Takže spousta tady těchto vyhozených potom zakládá různé další kosmické firmy a v nich jsou taky úspěšní, ale nemají za sebou ten kapitál a ten tah, protože Musk nemá problém s penězma. Nejde o to, že je nejbohatší člověk, ale jde o to, že za SpaceX stojí opravdu kavalkáda investorů. A on, když řekne, že potřebuje 5 nebo 10 miliard dolarů, tak nemá problém a do druhého dne je má na stole, protože ti lidi už mu věří, ti investoři. Vidí, že ty peníze zhodnocuje. Tohle ti ostatní nemají, ti se musí vypracovat postupně. Ale ať neuteču z otázky, jak už jsem říkal, ty jména jsou, říkám z hlavy, je neznám, nevýjmenuju, ale ano, má tam spoustu velmi schopných lidí. Tak, ještě nějaký dotaz, prosím? Prosím? Takhle, booster se bude postupně vylepšovat. To bylo v té tabulce, co jsem tady nechtěl rozebírat. On má taky narůst. Teď z hlavy nevím, o kolik metrů na výšku. Průměr zůstane zachovaný, protože na to mají všechno, veškeré vybavení už nachystaný. Bude růst na výšku. Poroste výkon motoru Raptor. Loni představil SpaceX vlastně Raptor 3, který vlastně má, řekněme, poloviční hmotnost než ten první původní Raptor 1. Takže ano, booster se bude taky proměňovat. Ten mezistupeň, který se dneska odhazuje, tak u něho zůstane do budoucna zachovaný. Nevím, z jakého důvodu, oni ho tam přidali po prvním letu. Přidali ho od druhého letu, nevím, opravdu nikde se mi nepovedlo zjistit, proč ho odhazuje. Jestli je to kvůli těžišti, jestli je to kvůli tomu, že to ovlivňuje aerodynamiku těch kormidel, fakt to bych lhal, ale vím, že do budoucna ten mezistupeň, ta příhradová konstrukce má být integrální součástí boostru, aby bylo to, co jsem říkal, nezahodíte ani šroubek. Ne. Tam se někdy mluvilo o nějakým až 20. Zase nevím proč, jo. Zcela upřímně, jak jsem vám říkal, třeba že ty kachní plochy se změnily teďka u toho šipu od lednového letu. Elon Musk už v roce 2021 před 4 rokama prohlásil, že ty kachní plochy vepředu jsou špatně. Že to ví, ale že pracují na vylepšení, ale prostě zatím budou nějaký čas s těma špatnýma lítat. Nevím, proč to nezměnili ze dne na den, asi nemohli. Technologicky, výpočty, modely, matematika, tepelná ochrana, nevím. Takže oni ví, že zhruba do 20. letu budou lítat. A co se týká té generace, zatím lítají to je zajímavý hybrid. Booster první generace, ship druhé generace, ale už prý booster číslo 17, teď poletí, jestli dobře počítám, 15, takže 15, 16, s tím, že mezi tím poletí znovu 14. Kdo ví, jak se to začne lítat znovu, v tom bude pak chaos šílený, ale 17 už by měla být booster druhé generace. Tak aspoň takhle. Tak, ještě jeden dotaz? Kromě ceny té destičky, protože je v sále moje manželka, tak buďte ohleduplní. Tak, už ani jeden dotaz.
Přátelé, já vám strašně moc děkuji, že jste vážili cestu. Děkuji i těm, kdo se dívají u svých mobilů, u svých monitorů, u čehokoliv jiného. Děkuji Science Clubu, že mi dal příležitost. No a držme si navzájem palce, ať to s tím padouchem a s náma dopadne dobře a třeba zase někdy na viděnou, naslyšenou. Ještě jednou vám děkuji moc.